Dobrý den, děti. A na mě je teď zavést nové prostředí a to bude prostředí výstaviště. Už vidíte, že já jsem se vydala na pouť a na pouti máme stanoviště u houpaček. Pak máme stanoviště střelnice, ruské kolo, labutě, autodrom, a kolotoč. Vaším úkolem, nebo mým úkolem, je projít tu pouť tak, abychom navštívili všechny atrakce a zároveň, abychom se nikdy po cestě nemuseli vracet, ale prošli všechna stanoviště jednou cestou bez vracení. Takže já jsem se rozhodla, že začnu třeba na houpačkách, tam se pohoupu, půjdu na střelnici, ze střelnice vyrazím na ruské kolo a z ruského kola půjdu nahoru na labutě, z labutí na autodrom a nakonec výjdu a poslední moje atrakce bude kolotoč. Takže takhle já bych mohla tu pouť projít. Ale někdo by namítal. A musím já začít na houpačkách? Nemusím. Já bych si mohla říct, že začnu někde úplně jinde. Třeba na kolotoči. Nebo na labutích. Jak byste potom prošli ty atrakce, kdybyste začali někde jinde? Šlo by to i jinými způsoby? Zkuste na to přijít a můžete si nějakou z těch cest zaznamenat i do pracovní učebnice. Držím palečky. Ať vás výstaviště baví.